číslo 9 Simona Pancandová, číslo 13 Nikola Pajunková, číslo 14 Veronika Burešová, číslo 16 Karina Belinkanová, číslo 17 Adela Hráčková, číslo 18 Miroslava Názová, číslo 20 Adela Tomanová, číslo 22 Aneta Tomanová, číslo 25 Zuzana Lukáčová a číslo 26 Janka Lukáčová. Hlavní trenér týmu je pán Martin Lofman. A tak, naše červeno-bílé hvězdy. France, číslo 1 Olivia Lukášová. Obraně, číslo 12 Denisa Veselá. Číslo 17 Gabriela Šlejsová. Číslo 77 Alika Kín. A číslo 20 Diana Bartevičová. Záloze, číslo 6 Michaela Kýrová. Číslo 8 Kristýna Ružičková. Číslo 11 Marie Černá. A číslo 30 Molly McLaughlin. A v útoku číslo 9 MJ Nekesa.
Pojď, MJ, pojď!
za ní, Jody! Dobře to bylo. Odskakuj, Jano Ružo! Jej! Odskakuj!
rozbíhejte! Ružo! Ružo, rozběhněte se! Tantuj!
Krajc, ano, ano, ano. Marťa hned, Marťa, pojď. Ber si dopředu.
Go Slavia! 26. minuta a druhá branka. Číslem 9. MJ Nekesa. Thank you.
to víš, jo? Gól Slavia, 64. minuta, třetí branka, hlavní čase je MJ Nekesa. Dobře se přišlo.
bez faulu. Pomozdej, ale hej, to je! Výborně, Alika, výborně! Thank you.
Go, Slavia! 44. minuta. Čtvrtá branka. Hráčka s číslem... Sorry, Barta! Pátá branka! Číslo 10, Martina Žurovská! Thank you.
to bylo. Realita.
23, Karolina 300. Thank you.
neházet ty lohve, jo, neházet, nevydáváme ty půl moc, jo. Slavia, 71. minuta. Šestá branka, hráčka s číslem 19, Petra Kvidešová. Stav utkání Slavia Plzeň, 6-0. Come on.
Gabča, Gabča. Výborně, natáhne, dobře, Marťo. Thank you.
odskočený. Gabčo, bachaj ho ze zadu ešte. Pojď, posuňte. Předu ještě, pojď. Zuzko na beka, Peťa na stopera. Já si to teď vezmu na sebe, no. Let's go.
čas. V druhém poločase rozhodčí nastavuje 2 minuty.